řek bych vám, nebím se, no až já to dále. Má to dobře, já jsem se na to jedním očkem koukala. Jo, splnila všechny čtyři úkoly. Jo. Teď má... chcete si zahrát hru? Jo. Jo? Jo. Jenomže tu hru si může zahrát jenom ten, kdo umí intervaly. Tak vy si zatím napište nápis intervaly a třeba Simča mi řekne, jestli to, co teď promítám, jestli to vidí, tady, vidíš to, Simčo? Jo, vidím. Jo, intervaly v hudbě dvě, výborně. A je tam napsáno, bouchněte krtka, který má velký interval. Mně se to strašně ta hra líbila, právě proto, že my máme chalupu a kolem té chalupy nám teď na jaře vylezlo asi tak 1000 krtinců, máme tam strašně moc krtků. Kdybych toho krtka, až vyleze z ty děury, mohla něčím praštit. A to není velký interval, takže toho nechám žít. A tohle mrasknu, tohle prásknu, jupí! Ale jenom se vás zeptám, jestli byste si tuhle tu hru chtěli taky zahrát, že budete bímsat krtky. Jo? Ano. Tak výborně, tak to mám radost, ale v tom případě se ty intervaly musíme prvně naučit. Protože... Suzi, prosím tě, dáme od Aby Chiquititu, zahrajeme si první tři řádky, ještě jsme to nedělali, tak ať to zkontrolujeme. Dobrý. Tak a prosím tě, máme k tomu nahrávky, zkus si to pustit, jenom abys věděla, jak to bude, jo. Uslyšíš tam ty čtyři kliknutí na začátku, pak máš ještě dobu a půl volnou a začínáš hrát. Můžeš zkusit to allegro. V pomalým tempu, jo? Soli, zahrajeme si Magic Rocks. Jo, ještě jsme to spolu nehráli, tak pojď zkusíme to projít, já si to poslechnu, pak si k tomu něco řekneme. Není to vůbec špatný, ono je to dost těžký na hmaty. A máme tam i pár místeček, kde opravíme rytmus. Tak. Labuť. Now.
That ripples through your gloves.